každý chce ukázat, jak na tom je. Máme tady zase nový hráče, kteří se chcou ukázat, takže ten zápas, když hrajeme mezi sebou, je daleko horší, než když hrajeme vlastně s nějakým týmem. Jsem rád, že jsem si mohl zahrát zase od začátku a že jsme si dali mezi proti sobě takhle jako my tým, takže jsem za to rád a určitě to mělo kvalitu, kdyby jsme hráli nějaký proti nějakému jinému týmu, ale myslím si, že to mělo kvalitu a to, co to mělo obnášet, tak to obneslo a jsem rád, že jsme vyhráli. My se vždycky umíme vyhecovat, ale tady ty zápasy jsou nahoru dolů, to byla ztráta nahoru, ztráta dolů, prostě takový, jak říkám, nahoru dolů, no, takový hodně fyzicky náročný zápas. No, těch gólů jsem dal asi 5, ale dal jsem bohužel jenom 1, ale vyhráli jsme a můžu mít hezký den a jsem za to rád. No. Tak šel Víša, Aljagič a myslím si, že to dobře rozpohybovali a pomohli nám do druhé půlky. My jsme celkově zlepšili druhý polčas hru, takže si myslím, že i byli, jako byli i přínosem, protože zase rozpohybovali tu obranu. Ale jak říkám, prostě už si to pak pohlídali a s tím nešlo nic dělat, když jsme dostali z breaku góla. Poražený tak musí skákat do bazénu, takže se vlastně na to těším, budu koukat z dálky na to, jak kluci si skočí do studeného bazénu, takže bylo to vyhecovaný a říkám, že jsem rád, že jsme vyhráli a vás mám hezčí den. Tak musím říct, že takhle jsem snad v životě ještě neběhal, myslím, že vůbec nikde ještě jsem hrál, takže jsem rád, že tohle můžu absolvovat prostě s klukama od kilometru až po ty pyramidy, takže běžecky je to hodně náročný, ale myslím si, že mi to něco dá. Určitě jako každému tady hráčovi na tomhle soustředění, takže jsem rád, že můžu makat a že jsem taky všechno vydržel, ale hlavně, že zdrží zdraví, takže jsem rád a určitě se to bude posouvat tím správným směrem.